Zahájení lázeňské sezony 2016 v Mariánských Lázních proběhlo tradičně o druhém květnovém víkendu od 13. do 15. května na lázeňské kolonádě. Sobotní program oficiálně zahájila slavnostní mše v kostele Nanebevzetí Panny Marie a žehnání pramenům. Je to tradiční záležitost a vždycky dříve to bývalo tradičně, že druhou neděli v měsíci květnu přijel opat, který požehnal prameny. To má svůj historický důvod, protože klášter je vlastně zakladatel tohoto města. A to byl opat Karel Kašpar Reitenberger, jehož socha zde na kolonádě je. A přicházíme pravidelně od roku 90, znovu jsme obnovili tuto tradici a vždycky vyprošujeme boží požehnání tomuto městu, ale také těm pramenům, které jsou tím darem od Boha, který on nám dává, a bez božího požehnání marné lidské namáhání. Z pódia před pavilonem Křížového pramene zazněly projevy představitelů města, akciové společnosti Léčebné lázně Mariánské Lázně, představitelů církve a dalších vzácných hostů. Jedním z nejvýznamnějších aktů oslav je bezesporu žehnání pramenů pro další sezónu, které před malou chvíli právě proběhlo. Požehnání vyjadřuje přání a věru, že budou i v letošním roce sloužit lidem, navracet jim sílu a uzdravovat. Chtěl bych vám pozvat, že v loňském roce jsme měli rekordní počet hostů. Počítám s tím, že letos vzhledem k té napjaté bezpečnostní situaci, že ještě překročíme tento počet těch 40 tisíc, co jsme měli v loni. Takže vám bych chtěl popřát všem, ať se vám tady v Mariánských Lázních líbí, hlavně abyste měli pevné zdraví a abyste si užili hodně radosti s Mariány. A nyní prohlašuji lázeňskou sezonu 2016 za zahájenou. And now I declare the spa season 2016 open. Skladba zpívající fontány pak zakončila slavnostní zahajovací ceremoniál a pozvala všechny přítomné na bohatý odpolední program. Kdybych začal tím, že Mariánkám budu přát mnoho hostů, asi by to vyznělo jako kliše, a proto použiji to, co jsem řekl na konci svého projevu, že bych si přál, aby se zde lázeňští hosté cítili tuto sezónu jako doma a naopak místní obyvatelé, aby se cítili, že o ně pečováno jako v lázních. Do nové sezony to, co přeji každý rok, ať Bůh žehná.